Tak to, vítejte u videa plním mých kamarádů úkoly. Takže máš dvě volby. Za prvé doneseš mi makovec, za druhé půjčíš mi na den knížku. Ty víš jakou. Kámo, tak to radši přinesu ten makovec, ty vogo. Já fakt ji nechci donášet. No ale přece nepojedu autem, takže si vemu baťoch a jdeme na procházku. Jdeme přidat Fredu, tady tenhle makovec. Bylo navera, ale je zdravený. A neprošlej. Že to dám sakra. 14.7.2023. Zdáš se randu, ne? No, aspoň mi tady dej odběr, takže by tady měla být kolonka. Nevím, tady. A dej mi odběr, jinak musíš sníst tady ten makovec a musíš tady dát do sklepy a musíš tam dírat, tak mi dáš odběr. A ty už mě zavřel ve sklepě přece. Vypni to. Úkol. Požádej nějakého kluka o ruku. Tak OK, klidně. Dobrý den, pane, vy mě přijdete takový mňamózní, hej, vemete si mě? Pokud mi dáte odběr, tak jo. Jestli se mi dali odběr, tak já si teda zaslubuji. Ano, jo. Ten tvůj fejsek prostě dělá tady na té masce. Dívej. Vlastně. Myslím, že to zaseklo na ruce, dobrý. A víš, že se to dává tady. Ty jsi samou svou. Nakupte v Lidlu. Dobře, to hned udělám, protože je to lepší než ty dvě úlohy předtím, takže yes. Takže jsme tady před Lidlem a já jdu si teda něco nakoupit, takže vám řeknu, až se vrátím. Takže jsem si koupil tady Relax Mickey Mouse a potom jsem si koupil fake Pringlesky, takže doufám, že můj kamarád je spokojený. Dej dvou náhodným lidem kousek chleba. Takže asi si jdeme strapnit teda lidi. Takže čau lidi, vítám vás u tohohle videa. Doufám, že se vám bude hodně líbit. Jsem tady momentálně vedle popelnice a tak. Takže máme ty chleby a půjdeme na věc. Doufám, že Freddy jako nejlepší kameraman to bude točit normálně, protože potřebuju, aby to točilo normálně. Takže tak a jdeme se přesunout na to dávání chlebu. Jo, kdyby něco, tohle jsem já. A já se jdu teďka zeptat dvou náhodných lidí, jestli by nechtěli chleba. Tak jdem na to. Nechtěli byste chleba? Ne. Tak to nevyšlo, tak možná příště. Dobrý den, nechtěla byste chleba? Jen tak? Nechtěla, děkuju. Proč? My děláme sociální experiment. No a protože nemám už moc záběrů, tak tady už další takovýhle videa nedám, ale bohužel tenhle úkol jsem nesplnil a celkem mě tíží čas, takže bych tady končil. Já doufám, že se vám tohle plní mých kamarádů úkoly hodně líbilo a u dalšího videa se uvidíme. Čau.